Jako tohle je fakt skvělý. Welcome to Dubai. Tady krásný, můžete vidět, skládka na pláži. No, jako i takhle, tomu je prav Dubaje. Jako je jasný, že každý, kdo jde do Dubaje, tak vám ukáže vždycky tu nádhernou část, tu pláž, a nikdy nebude fotit to, co je na té druhé straně. Ale fakt je takovej, že na dost místech to prostě tady není úplně dotažený, no. Ale jako jak vidíte, tak tady to vypadá fakt hezky a tady na straně je to trošku horší, no. Co se dá dělat? Ale jako hustý je, že ty pláže tady jsou úplně nekonečný a vůbec nikdo tady není, takže tomu bych dal velký plus. Ale tamhle ještě rozpadlá loď teda vlastně. Hodnocení pláže, kámo, potřebuju. 9 z 10. Kámo, viděl jsi tu hromadu těch odpadků tamhle? Ne, tohle vidím já. Tohle vidím do moře. Pohodička. Pohodičku. Docela funny story. Na Instagram mi napsal nějaký místní týpek, který jezdí na skateu, že nás jsme do pouště na čtyřkolky. Takže teď čekáme na našeho nového kámoše, kterého jsme nikdy v životě neviděli, na parkovišti a pojedem směr poušť na čtyřkolky. Nikdy jsem na nich nejezdil, takže jsem fakt zvědavý. What's your name? Hamed. Hey, what's up? Tak to je docela Dubai swag, klasika. Jo no. Poršátko a jedem do pouště. Have you watched Skate of Mine? Yeah, I did, of course. And don't you mind it's in Czech? What is it? You don't mind it's in Czech language? No, it's fine. It's fine? It's still fun, like you're skating and all of that. Nice. Yeah. Dude, that's insane. I cannot believe that someone from Dubai watches Skate of Mine. Oh, it's so sick. Jsme tady, sice už nemáme moc času, protože pomalu zapadá slunce, ale čtyřkolky, let's go. Dostali jsme šátek, který bude mít na hlavě a je to nejvíc, jak se známit s týpkem a hned někam vyjet. Prostě skateboarding spojuje lidi. To si zapamatujte, ať už jste kdekoliv, vždycky si najdete kámoše. Tak tohle bude dost zajímavý, já to třeba nikdy neřídil. My jsme prostě totální jesmeni. Týpek cizí napíše na Instagramu, ať si jim něco dělat a jdeme rovnou na čtyřkolky. Necháme se vyzvednout autem. Že jsme nebyli na čtyřkolce. Tak jsme se proměnili v lokály a jdeme na to. Jako tohle je fakt naprosto top! Západ slunce, čtyřkolky, top! Mám z toho docela respekt. Nechtěl bych to zase převrátit. Někdo týpek nám dělal nejlepší zábavu na večer. 10 minut, než spadl... Ne, ale jsem nerozbil, on spadl řetěz. Hele, high five. Dobrý, ne, jsem první, co tady něco rozbil. Tamhle je moje čtyřkolka. A týpek jel do tábora pro týpka, ať mi převeze další čtyřkolku a tady tohle si odveze. Asi tam potáhne takhle ručně, což mu nezávidím, když se koukám, co má před sebou. Já na ty čtyřkolky nikdy moc nechtěl, protože mi to přišlo jako taková buranská zábava, ale právě jsem změnil názor, je to naprosto nejlepší. Už tady budu everyday chodit jenom na čtyřkolky. Stálo to asi 1200 na jednoho, ale stálo to za každou korunu. Úplně skvělý. Opravdu bych tady nechtěl někde uvíznout, to by nebylo úplně nice. Jinak bych vám chtěl říct, abyste chápali, jsme tady na mistrovství světa, kde závodíme, ale celý si to hradíme sami. Reprezentace nám zaplatí jenom startovní a jinak to jde z naší kapsy a věříme, že něco zajedeme a že to bude stát za to, že tady jsme.
Nicméně to znamená i to, že se můžeme dělat úplně co chceme, můžeme jít na motokárách, valet se na pláži a užívat si to podle našeho. Ale to neznamená, že se nesoustředíme na skateboarding. Jenom prostě you have to live the life. Nejlepší. Thank you so much. It's fine, man. So much fun. Anytime. Pojď, Jonzo. Kámo, to byl nejlepší zážitek. Nejlepší. Co ti je? Nevím, jak to nejde. Prtká to, kámo. Já nejdřív rozbiješ jednu, pak se zasekneš tady. Ty jsi zapadl totiž férově. Ne, ono to nejde dopředu. No, protože jsi zapadli. Aha. No. Je to píči. Já jsem se s tím zšil. Fakt. Moje nová nejoblíbenější zábava. Jdu tě vyhrabat. No, už je mega tma, takže z našeho výletu do pouště vše, ale pokračujem dál. Tak týpek byl nejvíc v pohodě, když nás pozval na večeři, protože říkal, že když je někdo host v jeho zemi, tak za něj musí zaplatit, že je to slušnost, tak jsem ho pozval do Prahy a doufám, že se potkáme jednou tam. Co je velký rozdíl třeba v Dubaji, jak tady funguje, je, že když jste lokál, tak máte spoustu výhod od vlády. Například jim třeba automaticky platí barák. Prostě když jste lokál, máte emirátské občanství, máte prostě nárok na svůj vlastní barák zdarma. To je trošku rozdíl oproti Čechám, co? Těch původních obyvatel je tady fakt jenom asi 20-30% a je to hrozně malý číslo oproti tomu, kolik je tady cizincům. Je to tady. Dneska nás to čeká, jde se závodit na mistrovství světa, který jede asi tak 200 lidí. Kolik je u nás hodin? 5.43, takže tady je 8.43, takže tady je 5.43. Takže já pojedu tak v 7 ráno. Great. Bang, bang. Kámo, tak já jedu s prstama vevnitř. Jau. Já vždycky, jak vylezu ven tady ráno, tak jsem úplně krtek. Toho světla úplně, to bolí. Bolí to. Tady je to tak, když jedete v Praze, normálně Karlín. Tak a jde se na to. Jsem dal poslední trik, až budu co píplo. Ty vole, závod s časem normálně. Dvě čistý, ale ani jednou mi nevyšel čas. Ty vole. Ale dobrý. Dobrý to je. Ale kámo, dobrý. Respekt. Respekt. Ale je to stres to jezdit, fakt že jo, já vám neřeknu proč. Proč je to tak náročný? Vlastně máte třeba warm-up jenom 10 minut, dohromady jsme měli trénink v tom skateparku jenom něco přes hodinu a půl a pak prostě jdete rovnou na závod. Vyšlo to tak, že jsme zajeli dvě čistý, bohužel asi poslední trik úplně neplatil, to by se mohlo odrazit na skóre, ale jsem rád, že jsem zajel to, co bylo naplánovaný a tak nějak jsem vlastně porazil sám sebe a zajel jsem to, co jsem chtěl. Jsem naprosto spokojený a doufám, že letos budu mít šanci víc závodit, budu zdravý a budu to moc pušovat. Ne, ty vole. Ale jsem měl rozklopaný nohy.
Ty vole! Kámo, já měl staminu z 1000% a slyšel jsem, jak to zazvonilo a já úplně ne! Do píči! OK, takže závody jsou za náma. Pro mě to nakonec bylo 49. místo a kluci byli až někde okolo stovky, protože pokazili nějaký triky. Musím ale brát fakt v potaz to, že to jelo 200 nejlepších lidí z celého světa a třeba v kontextu Evropy jsem byl 10. Takže dá se říct, že jsem tak nějak trošku spokojený, ale příště bych to chtěl zlepšit a umístit se ještě líp. Nicméně nedá se nic dělat a teď už nás čeká downtown Dubai a prostě centrum. Jdem si užít trošku skateboardingu a volna. Aktuálně jsme v centru Dubaje, je tady naprosto nádherný, čistý, dalo by se jíst ze země. Telefon, foťák, si tady můžete klidně nechat ležet na lavičce a odejít a bude tam i za 20 minut, to je fakt jako super, jak je to bezpečný. Na druhou stranu je tady asi 10 sekuritáků u každého baráku, takže zapomeňte, že budete skateovat, zapomeňte, že tady budete natáčet nějaký baráky a tak dále, musíte fakt jako skrytě, protože vám okamžitě přijdou a napomenou vás. Vlastně není úplně jako veřejný prostranství a všechno soukromý majetek a měli byste tady mít povolení na to natáčet. Takže tak no, já tady prostě porušuju, co můžu. Urazili jsme se kryťáka, přišel nás vyhodit, ale padlo to rychle, než to stihl. No a tamhle míříme. Aktuální situace je taková, že nás tam nechtěli pustit v kraťasech, takže my s Honzou jsme naštěstí měli dlouhý kaloty v autě, ale David si tady musí koupit hábit. Tady je to jasný. Kraťasy, necht. David to vychytal. Jsem tady konzistě novým kámošem Abdulu a jdeme do mešity, šejka Zahera. Já vás provedu dneska, v dnešním videu vám ukážu, jak to tady chodí. Jsme tady narušili místní Matrix. Zásadní informace o tomhle místě je to, že je to zadarmo, takže to splňuje všechny podmínky mých oblíbených památek. Je jenom jedna, stačí, aby to bylo zadarmo. Dokonce i parkování tady je zadarmo. No hele, musím vám to říct takhle, jo. Zakázali nám tady natáčet a mluvit do kamery a ukazovat gesta, aby nebylo vidět, že natáčeme, tady asi hromada sekuritáků a za chvíli za mnou přijdou. Sice je to zadarmo, ale nic vám tady nedovolují. Musím nenápadně, to, co jste viděli, hej, neumím mluvit. Já jsem tak nervózní z toho, že mi tady zakážou, že neumím mluvit. Ale to, co bylo vevnitř, byl největší tkaný koberec na světě. Zajímavá zajímavost. Nicméně, tato památka mohla mít 10 z 10, ale bohužel. Snad nevíhle, co? Tady už nám nikdo nebude zakazovat natáčet. Tady snad ne. I když, kámo, i tady jsou sekuritáci. Jedna věc, co tady v Dubaji se děje hodně často, je to, že jsou všude sekuritáci a non-stop vám říkají, co smíte a nesmíte dělat. Takže třeba v té mešitě se nesmíte fotit tak, že ukazujete třeba nějaký jakože gesta rukou, nesmíte tam jít v kraťasech, nesmíte tam mluvit na kameru a spoustu dalších věcí. Takže vstup je zadarmo, na druhou stranu vás tam maličko omezujou, ale zase já to chápu. Nemůže tam prostě každý chodit, točí jenom TikToky a všechny ty věci. Max vychytal tady místo, ze kterého máme výhled na celou tu nádhernou mešitu. Doufám, že nás nebudou prudit. Tak tohle je top, akorát mi zase zakázali natáčet. Ani tady na parkovišti nemůžu natáčet. Takže tak, budou jenom hezký obrázky. Yo,
Doufám, že vás bavil takovej trošku vhled do toho, jak jsme fungovali tady v Dubaji. Dejte odběr, mrkněte taky ke mně na Instagram, kam předávám věci každý den a já se budu těšit zase u dalších videí na tomhle kanálu. Díky moc, že jste sledovali, vážím se vašeho supportu a vidíme se příště. Čau!